Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu s názvem Různé světy, různé myšlení se podíváme na další knížku od Roberta Kiyosakiho, kterou jsem dočetl už před nějakou dobou a přemýšlel jsem, jak bych udělal toto video, protože mě tam pár tedy věcí nadchlo nebo velice zaujalo. V knížkách od Roberta Kiyosakiho se mnoho věcí opakuje, ale potom je tam i nějaká část, která je nová a na tu se v tomto dnešním videu podíváme. Máme dva různé světy, ve kterých se mluví úplně jiným jazykem, jak říká Robert Kiyosaki ve svých jiných knížkách. Dnes se podíváme na další knížku od tohoto autora a je to knížka Bohatý táta radí, jak investovat, kde říká, že nestačí změnit investiční nebo podnikatelský svět, tedy přejít z toho jednoho kvadrantu do jiného kvadrantu, ale je nutné se v něm i naučit chodit a orientovat. Jelikož v různých světech jsou i různá pravidla nakládání s financemi. Nejdůležitější věta právě z této knihy je, že investoři a podnikatelé zvyšují své výdaje a zaměstnanci a OSVČ zvyšují svůj příjem. A na to se v dnešním videu podívám. Takže máme tedy dvě strany nebo dva různé světy. Na jedné jsou investoři a podnikatelé, na druhé tedy zaměstnanci a OSVČ. Zdá se vám tato věta nelogická, že investoři a podnikatelé zvyšují své výdaje a zaměstnanci a OSVČ zvyšují svůj příjem? Proč by mělo být zvyšování výdajů tím správným nástrojem pro budování bohatství u investorů a podnikatelů? Pokud znáte Kiyosakiho knihy a máte základy finanční gramotnosti, už tedy víte, co jsou to aktiva, pasiva, jak Kiyosaki má ty čtyři své kvadranty a tak dále, pak můžete nad touto větou popřemýšlet a zjistíte její princip. Klidně si můžete na chvilku zastavit video a popřemýšlet o tom. I bohatý táta říkal, abychom procvičovali mozek, ten nejvýkonnější počítač na světě. Jdeme se tedy na to podívat. Na levé straně jsou investoři podnikatelé, ty zvyšují své výdaje. Na pravé straně máme tedy zaměstnanci a OSVČ, kteří zvyšují své příjmy. Kdy, aby zaměstnanec mohl anebo OSVČ zvýšit své příjmy, musí stále více pracovat. Za to investor a podnikatel, aby zvyšoval své výdaje, tak vlastně nemusí více pracovat. Jenom ve své firmě, pokud mu zůstane nějaký budget peněz, nějaký balíček peněz, tak je jinak musí přerozdělit, aby zvýšením výdají mohl potom svůj majetek, svou firmu postupně rozvíjet. My se podíváme na Kiyosakiho známé dva diagramy nebo dva čtverce, výsledovku a rozvahu. Nemusíte být podnikatel a mít společnost, aby pro vás tento svět, jiný svět, také platil. Jelikož to samé, co pro podnikatele, platí i pro investora. Takže zde vidíme tradiční tedy Kiyosakiho diagramy, výsledovku a rozvahu. Vidíme tedy příjmy, výdaje, aktiva a pasiva. Jako podnikatel se snažím zvyšovat své výdaje. Mám tedy nějaký příjem navíc, který mi tedy zůstane. Zaplatil jsem tedy všechny své faktury, pohledávky, zaplatil jsem zaměstnancům a zůstane mi tedy nějaký balíček peněz. Něco z příjmu mi tedy zůstane. Co s ním tedy udělám? Mám různé možnosti. Buď si to tedy
vezmu sám jako svoji výplatu a budu z toho muset zaplatit daně, nebo to udělám trochu jinak. Jako podnikatel se snažím zvyšovat právě své výdaje, jelikož pak budu moci odvádět na daních úplné minimum a tím dále rozvíjet svou firmu. A jak to udělám? No právě velmi jednoduše, jak nám radí bohatý táta. Nakoupím určitý produkt, službu nebo věc, která se jako první objeví v kolonce výdajů a následně potom přejde do kolonky aktiv. Takže my se na to podíváme. Nemusí to být samozřejmě aktivum, jako můžeme vidět zde, nemovitost, akcie nebo dluhopisy. Může to být například i nějaký produkt, což znamená software do firmy, který pomůže třeba zaměstnancům, aby projekty nebo určitou práci dělali třeba rychleji. Což znamená, že vy ušetříte na tom, že oni dostanou výplatu v současné době za určitou práci, za určitý čas, teď tu práci udělají rychleji, takže stihnou za tu stejnou dobu udělat třeba místo jenom jednoho projektu, stihnou udělat třeba 1,2 projektu. Ono se to postupně nakupí a vy budete mít zase větší tedy příjem. Aktiva, jak už víme, budují naše bohatství pro investora i pro podnikatele. Jako podnikatel se mi podařilo vydělat nějaké prostředky navíc, to už tedy víme. A místo toho, abych celou částku tedy danil, zaplatil si tedy pro sebe nějaký zisk právě z firmy, mohu je využít na aktiv, například akcie, nemovitosti, dluhopisy, ale jak jsme si řekli, může to být i aktivum do firmy, což znamená nějaký přístroj, zařízení, které ulehčí práci a pomůže tedy, aby byl podnik efektivnější, nebo software a tak dále. Kdy všechny tyto aktiva se jako první objeví právě v kolonce výdajů, to vidíme zde, pak následně přejdou do kolonky aktiv a z nich bude společnost dostávat peněžní tok ve formě dividendy, nájmu nebo úroku. Takže takový pěkný kruh z příjmů do výdajů, do aktiv, z aktiv do příjmů. Samozřejmě i firma kupuje pasiva, protože ty pasiva potřebuje, ale pokud nám opravdu zbyde dost peněz, máme tedy dost například automobilů a tak dále, což znamená určité třídy pasiv, které potřebujeme na naše podnikání tedy, tak můžeme své prostředky právě místo toho, aby jsme si třeba zaplatili větší výplatu, pokud máme větší příjem, tak můžeme právě tyto své prostředky vložit do výdajů, za to nakoupit nějaký produkt, aktivum chceme mi, dáme do kolonky aktiv a z aktiv nám právě generuje toto aktivum nějaký peněžní tok zpátky do příjmu. Zase nám něco zbyde navíc ve firmě, plus nám přiteklo něco navíc právě z aktiv, z další výdaje uděláme, zase za to nakoupíme aktivum a takhle pěkně budeme do kolečka a budeme vlastně čím dál více bohatnout, protože nám bude aktiva čím dál více generovat do podniku majetku a peněz. A tak můžeme jako podnikatel nebo investor díky zvyšování výdajů zvyšovat svůj majetek a bohatnout. Já mám vlastně toto naplánováno, i když zatím tedy jsem jako OSVČ. V současné době si chci koupit, je to tedy pasivum, ale aby jsme měli tedy všechno v domácnosti doma pokryto, tak budu kupovat nějaké starší auto, protože máme tedy jedno a kdyby se náhodou jedno tedy pokazilo, tak aby jsme měli tedy druhé a dostali jsme se v pohodě do práce a za klienty, takže to budu tento rok se pokusím tedy koupit, ještě nevím kdy, ale bude to myslím v polovině roku a co mi zbyde, co budu mít navíc, chci právě udělat z toho výdaje,
chci za to koupit právě akcie, ty dám do kolonky aktiv a ty mi budou do mého podnikání OSVČ dávat každý rok nějaký tedy příjem navíc. A pokud mi zase příští rok něco navíc zbyde, já totiž jsem v takovém tedy podnikání, kdy opravdu já vlastně moc výdajů nemám s tím, že nepotřebuji toho moc, já potřebuji počítač, software, vlastně elektřinu a to je vlastně všechno. Plus to auto tedy jezdit za klienty a to je vlastně všechno, co já vlastně víc nepotřebuji. Naštěstí nemusím mít nějakou drahou kancelář, můžu v pohodě dělat tedy z domu. Teď samozřejmě v kanceláři ani moc být nemůžeme. Ale takhle to mám tedy naplánováno. Toto je tedy další knížka, kterou jsem přečetl. Je tedy zajímavá, já jsem se snažil udělat ten nejzajímavější tedy výcud z ní. Pokud se vám toto video líbilo, tak mi dejte like, moc vám za to děkuji. Klidně napište do komentářů svůj názor na toto video, moc vám za to děkuji. A pokud podnikáte, tak klidně napište, jak to děláte vy. Zda taky třeba, pokud vám opravdu nějaké peníze tedy zůstanou, je vložíte do nějakého aktiva, například akcí a tak dále, ale máte v plánu v budoucnu na firmu koupit radši nemovitost, což znamená, že vlastně ty akcie můžete velice rychle prodat, mají velikou, rychlou tedy likviditu, nebo tedy na něčem jinčím, třeba na Bondoře a tak dále, chcete rychle prodat, potom za to koupíte nějakou nemovitost, nebo si veznete jako firma tedy hypotéku, až budete mít určitou vlastně budete mít tedy naskromážené určité procento, které banky tedy požadují na to, abyste mohli tedy mít hypotéku a potom si třeba koupíte objekt, třeba kancelář, už si koupíte a budete buď v ní vy jako firma, takže nebudete muset platit nájem, něco zase ušetříte, nebo budete pronajímat, nebo být a tak dále. Můžete rozhodně napsat a chtěl bych vás poprosit, zda, nebo jaké knížky jste přečetli, ať už o finanční gramotnosti, investování, nebo motivaci, protože přemýšlím, jaké knížky vlastně ještě hledat v češtině, prosím v češtině, jaké knížky hledat, abych měl další knížku vlastně na rozvoj tedy svých dalších schopností, abych zase se něco nového naučil. Teď jsem jednu knížku našel, budu přemýšlet tedy o její koupi, klidně až se tedy rozhodnu, tak vám můžu napsat, která knížka to byla. Může to být samozřejmě i audiokniha, nemusí to být knížka, já si klidně i tu knížku jako poslechnu jako audio, takže můžete napsat i audioknihy. Pokud jste tady nový, tak nezapomeňte dát odběr, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.